Zdravím, dámy a pánové, mé jméno je Snafu a vítám vás u hry Salt and Sanctuary. Tato hra je vlastně jakoby 2D Dark Souls, takže si to zahrajeme na menu Game. Už jsem chvilku hrál. What is your name? Snafu, tak. Takže na našem kanálu uvidíte dvě série, a to moji a Denisovu. No, nechte se překvapit. Takže vlastně já tu. Já půjdu Paladina. Her si dám nějaký drsnej vikingský, pojďte. Tak. Dáme si, ne, necháme si vyskočit screen, dáme si k němu. Uvidí to úplně drsně, nebo úplně drsňák. Jo, ne. Tak, no, ty pičo. Ty jsou fucking beautiful. Jdeme na to. Brown. Jdeme odrázci. Origin. Začneme, budeme. Citadel. Efekt, dáme si tady ten. Tak. Můžeme začít. Dámy a pánové, vítám vás u hry Saints and Sanctuary. Vidíte, je to klasická 2D plošinovka, jakoby trošku těžšíma prvkama. Jo, prostě můžete tu jak v klasickým Dark Souls. Já to číst nebudu. Ani překládat, protože moje angličtina je naprosto na piču. S prominutím. Takže já vám to nechávám takhle a budete si to číst, když tak. Já si to budu taky číst, ale nebudu to překládat. To by dopadlo špatně. A to byl na našeho kamaráda. Co budeme s tím dělat? Co budeme s tím dělat? Vidíte to? Jo, je tu fighty. Jsou tu fighty. Jo, je to, jako podle mě je to naprosto úplně, je to celkem těžké. Ano, tady vyskočíme, ano, tady nahoru jdeme. Víte, víte, jakože tohle se mi nestává, já jsem nedostal na frak. Můžu ječtí, to bude rozumný. A umřeli jsme, a proč? Protože jsme kokoti tupí. Já to se moc omlouvám, tohle se mi fakt nestalo, ano, tohle se mi fakt nestalo, já jsem naprostý kokot, já vím. Děkuji. Překrásné, že jo? Takže. Myslím, že v této epizodě bychom mohli zabít teoreticky prvního bosse, prostě to bude klasika. Možná na začátku epizody zabijeme prvního bosse. A tady máme. Oh, ahoj. Pardon, to jsem o tom trošičku přeskočil.
nebudeme. Jak si to dnes tak pozastavte. By se divil, ale tak lehký to není. Tady mám tady ty krovy pro inventory. Víte, je to celkem podobné jako v Dark Souls. Když použijeme klíč a jdeme do Sanctuary. Toto vlastně slouží něco jako bonfire v Dark Souls. A proč to nemůžu použít? Abych to rád použil, jakože. Jo, pardon, už jsem to pochopil, dobré. Zabrali jsme Sanctuary, výborně, výborně. Takže vlastně toto slouží na levelování, Tree of Skill. Vidíte, že tady je hodně, hodně, hodně skillů. Takže podle mě to bude velice zajímavá prácička. Abych pravdu řekl, když jsem to napoprvé, hodně jsem chcípal, hodně. Vidíte, tady je taková cestička dolů. Takže, co jsem zatím mohl vyprávět? Vlastně, Dark Souls máte vlastně duše, co můžete používat. A co tady máte? Tady máte zlato, kterým vás vlastně, kdo vás použije. Kdo vás vlastně, čím vás, co za to můžete kupovat, zbroje, věci a tak. A pak tu máte vlastně, pak je to teda ještě zlato, za to teda můžete kupovat i věci, zbroje. A pak tady máte čuráčku. Pak tady máte pak tu máte, ještě můžete za to kupovat vlastně zbroje a za to vás oživuje vlastně klerik za určitou částku, když umřete, tak až někam vás donese, tak vlastně vy nechci, protože on vás donese tam, kde máte Sanctuary poslední, kde jste vlastně jakoby zabrali ten bod a vlastně oživí vás. Pak tu máte salt, ano, sůl. Sůl používáte něco jako souly na vylepšování zbraní, na vylepšování skillu a tak dále. Takže, co bychom mohli dělat? No, takže zatím projdeme tady tohle dungeon, uvidíme, co tady najdeme. O, ty jsi nádherný. A ty máš klučišníka, výborně, mrtvej. Já jsem šikovnej, jo. Hop. Výborně. Který máte ještě tady tyhle barchanty? No nazar, chlapci. Výborně. Tohle to bude, myslím, že složit jako zkratka. Výborně, jdeme, jdeme, jdeme dál. Dělal jsem nějakou, nějakou hodinku. Krásnýho času. O, teď mám velký, prvního velkýho. Au, víte, je celkem, a je celkem těžký. Tak, výborně. Takže zatím zajdeme sem, zbudeme rečardy. Tam je tohle parchanta.
Počkej, tohle parchanta. Vylezeme sem nahoru. Skočíme sem. Sebereme věci, pardon. Teď to tady chvíli přeskočíme. Tady vlastně nepřeskočíme, pardon. Mluvám se, je nám to k ničemu. Tak. Přelezeme sem. Tady otevřeme si tu zkratku. Skočíme dolů. A jdeme se podívat, co jsme to získali. Získali jsme... Tady. Tady. Stone Merchant. Vlastně to slouží k tomu, že vy čer těch Sanctuary, pak to jsou takový ty malinky, ale pak jsou to tady velký. A to můžete, že tady dáte vytvořit nabídku. A vlastně přijde sem Merchant. U kterého můžete nakupovat věci. Šípy, jo, torčky. Jo, takový lepičovenky, rechardy. A pak sell items. Tady může pro nějaký věci, jo. Tak. Takže když jsme tady. když jsme tady, pánové. Pánové. Nebo a dámy taky. Určitě. Když nevím, jestli bychom tam chtěla dělat nějaká dáma, protože to by byla fakt uzbrojená tím přízrmaná, ale to je jedno. Level na P, aspoň level 4 teda. Můžeme jeden level. A vy vlastně dostane takovou black dostanete černou perlu. To zní fakt divně. A za tohle si vlastně získáváte tyhle ty věcičky. Můžete to získat třeba, že dostanete ještě jeden velký healing potion. Takže to dostanete strange, jo. Takže já si vezmu ten healing potion. A myslím, že to bude nejlepší tak. Ještě než půjdeme na bose, tak se sem ještě jednou, sem dostaneme. Já se ještě jednou vylepším. A takže zatím jdeme na to, zase tu máme tyhle ty zmrdy. A bych pravdu řekl, ten boss mi nakopuje prdel. Ten boss mi fakt nakopuje prdel, protože on je fakt těžký. Jelikož já se nemůžu takhle efektivně hejbat. Takže celkem, jakože můžu, jo, ale... Víte, tady se spavnou, čuráš si. Tak, jdeme nahoru. Víte, a tady je vlk, bacha na ní. Vlk, jo, takže bacha na ní. Kurva, ty čtětko. Víte, co to on dokáže prostě vás chytit, ale se vám skoro půlku životu, takže bacha na to. Jdeme nahoru. Tady máme. Tak, netopíry, které jsou mrtví, výborně. První část mi nakopali prdel. Jo, prostě skoro všechno mi tady nakopalo prdel. Jsou klerik. Kurva. Takže jdeme nahoru. Číme sem. A pak sem. Tady vlastně, když vylezete sem, to byste vlastně vylezete tulima a můžete ještě nahoru. A co byste tam, co tam najdete? Nevíte? Já to taky nevím. Víte, co nepamatuju. Skočím sem. Tady boss ještě není, to je výborně, to je dobré, to je hlavní. Ano, prostě byste se dostali sem. Au, mě prostě chytí, ty čupko! Jdeme nahoru. Když jednou se vrátíme, jednou se zřejmě zkratku prostě na férovku. A tady zatím vyzabím. Se vrátíme. Střel. Kurva. Střel, děkuju.
Nějaké šipy. To je koma. Oh, Roger's Glove, Roger's Eye Boops. Výborně. Granáda. Execute. Ano. Bandages. Ring. Takže co to je? To jsem získal za prostě. Bandages ring. Výborně. Tak tohle. Ten způsob grafiky se mně hodně líbí, abych pravdu řekl. Hej, protože je to 2D, ale prostě je to krásně jakoby udělali tak, že prostě je to jako jakoby i 3D vlastně. Když se vám podíváte, tak je to takový, že to je vzadu a to tady. Takže tady, koukejte, tady. Nevím, tady si tam, tady si otevře, takže vlastně tohle je menší. U kterého myslím, že jenom se můžete... Jenom si obnovit ty, to je všecko, si u ní uživíte. Tady nahoru, když půjdete tady, tak tady seberete věc, prostě jenom seberete, klid, dobrý. Tady nahoru, vrátce nahoru, a tady je cesta k bossovi, a tam ještě nepůjdeme. My se totiž ještě jednou vrátíme domů cestou zpátky, pozabijeme ty. Kurva, to jsem nechtěl, pardon. Tady vylezete vlastně, tady byste vylezete, tady vyberte věc, čurný botl. Já bych chtěl jít dolů, děkuji. Tak, tady si otevřete zkratku. Tak, tady máte dveře. A ty věci se otevřou až zabijete prvního bossa vlastně, protože se berete věc ment. Dobře, dobře, tak tady jsme si otevřeli zkratku, židy. Ono zmrdí za mnou. Jaký základní vám můžu dokázat napukovat, prdel. Tady to pozabijeme, pohodička, jsem si to ještě nalevlili, se ještě nalevlíme rychle. Dobili jsme ho, dobré. Tak jdeme se vrátit zpátky, jdeme. Dolů. Tak. Vrátíme se zpátky. Uvidíme, podívám se, si nemůžu si dát nějaký... Ne, nemůžu, tak. Co by se neudělali, že jo? Když se uděláme level, tak si dáme level up, můžeme dva. Nemůžeme dva, blbec, kolik nám chybí. Chybíče, tak to nám chybí hodně. Tak, to si vybereme. Další věc vybereme. Strange, Shield, Greatswordy, Pikeman, Polex, Represent Speed, Study, Heavy Mace Fighter, Gate, Hammers and... Aha, aha. Ok.
ty si asi dáme tu, tady si to vylepším, jsme si tady z Berserkera, jo a tak. Bude nejlepší, děkuji. Done. Dáme offering, počkejte. Make offering. Kosten, Blacksmitha a Klerika, tak. Kdo si to můžeme, nic smiting, co můžeme uprogovat zbraně? Za zbraně, jo, to je hlavní. A podle mě se to vyplatí, protože potřebujeme si vylepšit zbraní proti naš, proti mocnému. Nemůžu lokovat, nemůžu, blbe, nevadí. Můžeme si vylepšit, protože nemám věci na to, výborně. Tak a tady u klerika, co můžeme si kupovat u klerika, schválně. Ano, věci na klerika. Priest, jo, Golden Mace a štít. In prayers a jo, prostě je to klerik, skoro nej klerik, tak, jdeme na to. Pak můžeme na tuhletu sérii, pozor, tuhletu sérii bych natočil ještě jednou, za třeba na za mage, jo, třeba za mage, to bylo možná podle mě super. O. Tak to musíme zabít, prostě. To tak moc nebude vadit. Tak vylezeme, tohleto proběhneme, hop, hop, sejdeme úplně na ně, protože jdeme na bose. Já doufám, že ho dám na poprvé, jinak to by bylo fakt, jako půra mě potupa. Nebo na podruhé, to by bylo super. Tak, tady asi, ne, tady ne, tak si tady vylezeme. Tady si ten, uděláme tu pičovinku, děkuji. A tady si to uložíme. A jdeme nahoru. A myslím si, že u, tady bude už konec pak epizody, když ho, až ho dáme teda, ale až ho dáme, když ho nedáme na třetí pokus. Takže připravte se dámy a pánové. Přichází, počkejte, ještě to zkusím, počkejte, tak ještě tam nepůjdem. Pardon. Zkusíme. Jak bych se pohyboval s touhletou zbrojí. No, to vyšlo. Ale to mi je k ničemu. Jdeme na to. Jdeme si nechat nakopat prdel, pojďte. Dámy a pánové, vítá vás Solden Knight. Ukážu dělat základní útok? Ne, to je... Au, ty čuráčku. Pojďám na ten jeho útok. A já se nevyhnu. Hop, výborně. Výborně, výborně. Použij ten útok, použij ho. Au, kurva. Au, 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 au. Čičo. Posral. Použij ten útok, použij ho. Prosím. Au, to jsem udělal pičovinu. A, co to bylo? On je triggernutý, že jsem ho zabil, skoro. Au. On je triggered. Au, skoro, skoro, pojďte, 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 držte mi palce. Au, jestli mi teď rozjebe, tak budu piči, piči. To si děláš prdel? Vážně? Takže, dámy a pánové, víte, jak tahle hra je kurva těžká. Ale já se prostě nedám, jdeme na něj a rozjebem ho na sračky. Jdeme na to. Pojď, ty to chceš, já to vím.
Au, pičovina. Děkuji. To bylo hezky, to bylo milý. Au. Pojďte, to dáme, to dáme, to dáme tohle z metka. Dáme ho. Au. Tak tohle jsem neměl plánu. Au, tohle byl silný útok. Tak budem ten triggerovat. Ne, ty! Nice! Na podruhy! Píčo! S proměnutím. Děkuji, zabili jsme vose. A já si myslím, že tuhle epizodu bychom mohli ukončit! Co to posral? Tak. Tím pádem, že se dostaneme do základní oblasti. Do základní sanctuary. Co bychom tady mohli pozabít nějaké ty štětky. Tuhle. Co to nějak pozabíme, ne, co ví na to. Tak, vezmeme dolů. Tak. Tak. Takže bychom si mohli levnout dva levely, tři ne, tak, tři, dva levely tři levnem, level upnem, nevím si triovský, ale ne, takže to si vylepšíme. Buď strange, aby jsme dávali větší, to tak nebo si dáme tu hand berserker, dáme si berserkera, tak. Já si myslím, že u téhle epizody my jsme mohli skončit, dámy a pánové. Takže... asi se mějte. Čau, čau.